Já vás moc vítám u dnešního živého vysílání, které je na téma 5 omylů, díky nimž marníte svůj život. Já chvíli počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře vidíte, zároveň, že mě slyšíte. A hned poté bych začala o tématu, které mi poslední dny rezonovalo v hlavě a přišlo mi jako velmi důležité vám ty myšlenky předat. Teď je doba, která je pro mnohé z vás složitá, je nějakým způsobem komplikovaná, je velmi transformační. Je to doba, která není pro každého z toho prvního úhlu pohledu, který použijeme, až tak prospěšná. To většinou doceníme až mnohem později, takže je hodně vás, kteří teď stojí uprostřed nějaké problematické situace, neví, kudy z ní pryč a přemýšlejí, jak to udělat, aby se jim alespoň trochu ulevilo, aby ten náhled na ten život dostal jiný odstín, aby získali takovou tu vnitřní inspiraci a nebo motivaci pokračovat dál. Je to doba, která v nás probouzí takovou vnitřní obrovskou přeměnu. Doba, která nás nutí k tomu být k sobě pravdiví, nějakým způsobem otvírat témata, na která zkrátka předtím nebyl čas, a nebo nás do toho vůbec nic netlačilo a byli jsme tak nějak spokojení v té své obvyklé zóně nebo v té své obvyklé komfortní bublině, jak se říká. Těch 5 tezí, o kterých bych dneska chtěla mluvit, pokud si je nějakým způsobem zažijete a pokud se nad nimi do hloubky zamyslíte, tak zjistíte, že opravdu fungujou, že je na ně kladen obrovský důraz v tom podvědomí, pokud vy chcete žít prospěšně a chcete opravdu budovat plnohodnotný život. Takže ta první teze, o které bych dneska chtěla mluvit, je: pravda bolí mnohem méně než žití bez ní. Víte, my když jsme v nějaké situaci, která se nám nelíbí, která nás bolí, která nás zasáhne, která nás překvapí a tak dále, tak my velmi rádi před tou pravdou zavíráme oči. Myslíme si, že když ty oči zavřeme, když ty myšlenky na chvíli vypneme, když usneme, když schováme hlavu pod peřinu, když uděláme pštrosa, že ta pravda zmizí. Velmi často se to děje ve chvíli, kdy se nám něco v životě bortí. To znamená, například přijdete na nevěru partnerovi, nebo zjistíte, že jste nějakou životní etapu žili ve lži, že vlastně něco ve vás teď promluvilo, že něco ve vás chce žít jinak a vy se zmítáte v té nejistotě, jak to sdělit světu, jak udělat ten krok, kdy budete sami sebou, kdy v té pravdě budete moct žít a zároveň nechcete cítit takovou tu úzkost a takovou tu hrůzu z toho, že se to stane. Přitom ale vnímáte tam někde vzadu, že vás to k tomu stejně dovede, že většinou všema těma kličkama a tou omáčkou, kterou vytváříme kolem, tu věc jenom oddalujete a de facto ji nafukujete do obřích rozměrů, dokud stejně nepraskne. Víte, pravda, ať je jakkoliv bolestná, v jakékoliv situaci, která se vám teď může dít, nebo se vám děje, anebo se vám bude dít, nebo se vám dělá, když se nad tím zamyslíte zpětně, tak ona přináší stav smíření, stav přijetí. A to je něco, co vlastně vás uvede zpátky do toho klidu, do toho vnitřního klidu a do toho stavu, kdy vy jste smíření zkrátka s tím, co je. Je to taková ta chvíle, kdy už všechno je venku, vy vlastně všechno víte. Například jste s partnerem šli do nepříjemné konfrontace ohledně jeho nevěry a zjistili jste, že jste měli pravdu a že se teď něco bortí a že od vás chce odejít. Nebo jste třeba zjistili, že máte opačnou sexuální orientaci. Třeba jste to věděli dávno a najednou prostě už víte, že to nesnesete, žít v té lži. Tak je to stejný, když ten člověk vlastně udělá ten výstup mimo tu komfortní zónu a sdělí to světu, tak je mu strašně, než to udělá. A ve chvíli, kdy se to stane, tak dojde k tomu smíření. Najednou je mu to jedno. Už se to stalo, je to venku, nejde to vzít zpátky a neskutečně se mu uleví. Ta pravda je důležitá v mnoha ohledech v našem životě a já vždycky říkám, že pokud máte pocit, že se máte dozvědět něco nepříjemného, něco, co vás razí na kolena, něco, co vás bude bolet, něco, co víte, že neponesete jednoduše a vyhýbáte se tomu, tak sami, pokud budete k sobě upřímní a rovní, musíte cítit, že se toho stejně nezbavíte. Jo? Že opravdu jenom ta bublina roste. A roste a roste, dokud vy k sobě nebudete ryze upřímný a dokud tu ryzí upřímnost nebudete chtít slyšet i od toho okolí. Pamatujte si, ta pravda nemusí být příjemná, může vás bolet, může vás zranit, je to normální, ale měla by pro vás ve chvíli, kdy už se to stane, znamenat ten krok na té cestě, která povede dál. To znamená krok k tomu smíření se s tím, co se děje. Takže to byla první teze, pravda bolí méně než žití bez ní. Druhá teze. Chcete-li zisk v jakékoliv oblasti, musíte přijmout náklady. A teď nemluvím zrovna o biznise, je to spíš taková životní teze, protože my si velmi často pleteme rozdíl mezi hodnotou a cenou. Cena je to, co platíme, abychom se dobrali k nějaké hodnotě. Co jsem chtěla touhle tezí říct? Víte, my většinou chceme v našem životě něco změnit. Chceme, aby se nějaká situace vyjasnila, chceme něco zlepšit. Chceme něco vystudovat, nějaká kila zhubnout, chceme se dostat do kondice, chceme být s nějakým partnerem, chceme zkrátka spoustu věcí a velmi často se děje to, že za to nechceme zaplatit jakoby nic, že my chceme ten zisk, ale o těch nákladech nechceme ani slyšet, o tom každodenním úsilí, každodenním přemlouvání se, každodenním překonávání vlastních limitů a tak dále a tak dále. A tady je třeba opravdu si uvědomit, že pokud my chceme v životě nějakou hodnotu, to znamená něco dokázat, k něčemu dojít, něco změnit, tak za to potřebujeme zaplatit nějakou cenu. A ta cena je právě ta cesta plná překážek, která k tomu cíli vedou. Třetí tezí, o které bych dneska chtěla mluvit, je smiřte se s tím, že nikdy nebudete mít všechno, co chcete. A to je trošku možná depresivní, když to řeknu takhle na rovinu, ale je úplně jedno, jak tvrdě a vehementně zatím jdete, zatím míříte. Víte, nikdo nemůže mít všechno. Nemůžete přečíst všechny knihy, které byste chtěli, které jsou na světě. Nemůžete zkrátka dělat všechny věci, které byste chtěli za ten den dělat. V ničí moci není, aby zvládl dělat úplně všechno. A víte co? Je to perfektní. Protože právě proto, protože to tak je, nás život velmi sebejistým a velmi pasivním způsobem de facto nutí, aby jsme si vybrali naše životní priority. Aby jsme si vybrali to, co je důležitý pro ten náš život a abychom zatím nějakým způsobem směřovali. Takže taková ta tendence, že si říkáte, kolik toho musíte stihnout, kolik nějakým způsobem byste toho ještě chtěli stihnout. Někdo si myslí, že aby mohl všechno stihnout, tak se musí zříct všech partnerských vztahů a musí jenom pracovat a pracovat. Někdo si zase myslí, že potřebuje procestovat celý svět a rezignuje například na rodičovství a potom, když už je pozdě, když už to nejde, tak toho lituje. Víte, může nás pohltit na chvíli tahle ta neprospěšná věc, že bychom měli stihnout všechno a čím tvrdějš, čím rychlejš a čím jako nadupanějš zatím půjdeme, tím rychleji se to naplní, ale všechno nestihne nikdo. A zaplať pánbu za to, protože je to opravdu o tom, abyste si uvědomili, co to je, to, co máte stihnout, a abyste zatím vlastně šli, abyste právě na tuto činnost nebo na tuto věc nasměrovali vaši plnou pozornost. Čtvrtou tezí, která je důležitá, je, že ne každý, komu věříte, ukáže, že za to stál. Tohle je velmi, velmi vážné uvědomění, protože každému z nás, možná i vám se to už stalo, že někdo někoho zklame, že prostě vás někdo zklame, že někdo nedodrží slovo, někdo vám ublíží, někdo vás pomluví, někdo vás zraní, někdo vyzradí vaše tajemství a tak dále. A poměrně často, když se toto děje, tak lidi přemýšlejí o tom, kde udělali chybu a dumají nad tím, že je to strašně zasáhlo, že je to niterně bolí, protože to může být kamarádka, někdo z rodiny, partner a tak dále. A tady je třeba si uvědomit, že ta bolest, která přijde po tomto uvědomění, je naprosto normální a zároveň hned to druhé uvědomění by mělo být o tom, že to byla volba toho člověka. Byla to jeho volba a s vámi osobně to nemá nic společného. To znamená, pokud ten člověk měl potřebu tuto věc udělat, tak je to jeho karma, je to jeho volba, jsou to jeho výčitky svědomí a tak dále a tak dále. A vy byste se tím neměli dál zaobírat. Proč, jak, čím jste to podpořili. Víte, nemáte s tím vůbec nic společného. Pokud někdo má tuhle potřebu, tohle dělat, tak by to stejně tak, jako se to stalo vám, udělal někomu jinému, protože takový člověk je prostě plný nějakých nedořešených záležitostí, má v sobě negativní energii a potřebuje ten přetlak jakkoliv vypustit ven. A vy jste zkrátka byli po ruce, vy jste možná mu svěřili tajemství, vy jste možná nějakým způsobem čekali od něj podporu a on měl tu možnost zamířit a ublížit vám. Nevztahujte to na sebe a berte vždycky primárně to, že to, co děláte a to, co říkáte vy, to je vaše. To, co dělají a říkají jiní, i když máte pocit, že se vás to bezprostředně týká, to je jejich. Poslední tezí, o které bych chtěla dneska mluvit, je, že negativní myšlenky a domněnky jsou extrémně destruktivní. Víte, my velmi často rezignujeme na naše sny, my velmi často vzdáváme naše přání, my velmi často se odchylujeme z té cesty, kterou jsme třeba ještě před pár dny, týdny nebo měsícem vnímali jako velmi důležitou pro naši duši nebo pro naše naplnění. A to jenom proto, že se už dopředu uvedeme do stresu. Do stresu díky domněnkám a do stresu díky myšlenkám, jak nám to nevyjde, jak se nám to nepovede, jak na to někdo přijde, jak za to budeme pykat, jak za to budeme potrestáni a tak dále a tak dále. A my dokážeme vymyslet neskutečný počet scénářů, které nám opravdu neprospívají. Takže tohle mějte na paměti, že když se pro něco rozhodnete, když dokážete porovnat cenu a hodnotu toho vašeho rozhodnutí a víte, že ta cena, kterou byste za to měli zaplatit, vám stojí za to, jaká hodnota se potom v tom cíli ukáže, tak prosím vás, zatím jděte. Vyražte zatím a nenechte si ničím podrážet nohy. Já si při této příležitosti vzpomínám, já už nevím, kde to bylo, ale četla jsem příběh o paní, která v Osvětimi zachraňovala děti. To znamená, ona je vlastně vyvážela z té Osvětimi ven. Dělala to vlastně tak, že na koňském povoze, kde se třeba vyvážely odpadky a splašky, tak ty děti tam schovávala. Dokonce některé vyvážela i v rakvích s tím, že prostě umřely. Ona je nějakým způsobem i uspávala, aby ty děti se neprobudily a aby to vydržely. A vznikl o tom poměrně zásadní a bolestný příběh. Ona zachránila těch životů hrozně hodně. A když se jí potom, ona teda přežila, a když se jí potom ptali, jak to přežila, tu hrůzu, jo, ten strach o ten vlastní život, protože kdyby na to přišli, tak samozřejmě se vystavila tady té traumatizaci a dala vlastně v sázku to nejcennější, co měla. A ona tam stála tenkrát a řekla tomu reportérovi, že ta cena, kterou by musela zaplatit, to znamená ten její život, by stála za tu hodnotu, to znamená za ty zachráněné životy těch dětí. A ona byla smířená s tím, že by tu cenu opravdu zaplatila. A ten stres, který musela před každým tím vlastně odvozem těch dětí cítit, ten ona právě rozplynula v tom uvědomění, že jí to opravdu za to stojí, ať se stane cokoliv. Takže vždycky, když stojíte na nějaký křižovatce a máte pocit, a je úplně jedno, k čemu teď směřujete, že nevíte, jestli vám to za to stojí, tak si dejte na misku vah tu hodnotu, kterou můžete získat v tom cíli, a tu cenu, kterou za to musíte zaplatit. A pokud vám to za to stojí, tak zatím jděte a nenechte se zastavit vůbec ničím, protože tady jsme jenom na krátké pozemské návštěvě a je škoda každýho dne. Z mého pohledu vůbec je čas veličina, kterou vám nikdy nikdo nevrátí a s kterou není radno, nechci říct si zahrávat, ale plýtvat. Takže držím vám palce, ať už řešíte právě teď cokoliv, abyste se aspoň maličko dokázali z toho vymanit, poodstoupit bokem a podívat se na tu situaci třeba znova pod jiným úhlem pohledu a popřemýšlet o tom, jestli vám to, co chcete, za to stojí a tudíž napnete síly a vyrazíte, anebo jestli vám to za to třeba nestojí a najdete ten svůj skutečný záměr, protože nalezení skutečného záměru je vůbec ten první krok, který je potřeba udělat, pokud chcete cítit inspiraci a motivaci v jeho naplňování. Takže já moc děkuji, že jste přišli na moje vysílání. Ještě jednou se omlouvám za to zpoždění a budu se na vás těšit zase zítra tady na stránce Detoxikuj život. Mějte se krásně.